diváci. Dnešním hostem je astrolog Robert Policar. Ahoj. Ahoj. Takže ty jsi astrolog, pracuješ s numerologií, vykládáš sny, toltécké orákulum, majský kalendář. Zapomněla jsem něco? Jo, to je ten majský kalendář, je to podobný. Jo. A dneska nás čeká vlastně předpověď z hlediska astrologie a majského kalendáře na měsíc listopad. Uh-huh. Tak co pro nás máš? Tak vlastně listopad je, začíná většinou právě jedním z osmi ohňových svátků Samhain, jo, podle Keltů. Což je vlastně často jako brán jako nový keltský rok. Z pozice astrologie je to období štíra, který je právě hodně spojený se vším tabu, stíny, podvědomím, s duchama, se vším, čeho se lidi trošku bojí. Jo? Takže ne náhodou vlastně se 2. listopadu slaví dušičky, jo? Protože ta hranice mezi zemřelými a vlastně živoucími je úzká. Jo? Takže může docházet právě k rozvoji různých paranormálních jakoby schopností. Jo? Člověk může mít sny o svých předcích, mohou se vyplavovat různý témata, i co se týká různých hlubších traumat, jo, z minulosti, ale i se ke štíru patří i jako radostná nebo hluboká sexualita, práce s duchem. Jo? Není to jenom negativní, je to spíš o tom, že je tam takový sestup do toho podsvětí. Jo? Vlastně člověk jako ten čas může opravdu osvobodit síly, které třeba dlouhou dobu zůstaly skryty vlivem nějakých traumat. A zhruba do toho první dekádě toho měsíce, tak jako může u lidi očekávat i zkoušku, jo, vlastně v duši, protože vlastně na nebi je taková jako činná kvadratura mezi Saturnem ve vodnáři, Uran v býku a slunce bude vlastně ve štíru. Jo, takže může to být pro někoho náročnější, pro někoho to může být naopak stimul k tomu, aby člověk se třeba zbavil nějakých jako těžších témat z minulosti. A k tomu přeje právě podle majského kalendáře energie Jaguára, který je právě těch prvních 11 dní vlastně v tom listopadu činné. A Jaguár dává velkou moc právě zakončit nějaké jakoby staré zlozvyky, které můžou mít i přesah jakoby do nějakých jako rodinných jako rodinných zál, jakoby pra, že to jde jakoby dál ještě jako do předků, jo? Že vlastně z rodiny se dědíme nějaký dědičný choroby, získáváme nějaký nastavení, který třeba je škodlivý, jo? Když někdo se třeba narodí do hodně bohaté rodiny, tak má třeba potom bývá často, ne vždycky, ale mají třeba problémy třeba v nějaké jako vztahové rovině, jo? Že se to vždycky nějak někde kompenzuje. A každá ta rodina má nějaký stín a ten stín se předává. Jo? Dědičné choroby jsou vlastně svým způsobem výrazem toho stínu, který se předává. A ten jaguár má velkou moc, jo? Zvlášť černý jaguár má velkou schopnost opravdu jako skočit do toho stínu a zakončit vlastně nějaký zvyky, zlozvyky, i nemoci, jo, se můžou vyléčit právě díky tomu, že se to přetrhne. Jo, ten jaguár vám, ten to uvidí a uloví. Jo, uloví ten stín a vlastně ho sní, jo, a tím získá moc. Jo, že jaguár dává moc a vlastně je dobrý ten čas věnovat introspekci, být věrný sami sobě, být věrný svýmu duchu. Je tam i téma zneužití moci, což jako je spojený jak s jaguárem, tak se štírem, a tam je riziko, že někdo, kdo má hodně jako velkou moc, může zneužít, jo, vlastně nějaký pravomoce. Jo, a
to je ten stín, jo, jako který může nastat, že vlastně zase třeba přijde nějaké omezení, jo, které ty lidi vlastně jako rozčílí, jo, nebo vlastně nemusí to být vlivem státu, a může to být vlivem i třeba toho společenského prostoru, ve kterém se ten člověk ocitá. Jo? Takže to může být třeba v práci nějaký šéf, jo? Něco. Člověk se střetne s omezením a to omezení ho bude nutit k nějaký svobodě. Jo? To je ten Saturn Uran, který je činej takový celý rok, tak vlastně to téma zase jako zesílí. Takže lidi budou mít potřebu zůstat věrní sami sobě, ale asi tam bude jako kontakt s něčím, co zvenku přijde jako omezení nebo jako výzva. Takže ten první, ta první dekáda toho listopadu nemusí být úplně jednoduchá. Jo, jako bude vyžadovat obrovskou věrnost sama sobě, mít odvahu čelit neznámu a důvěřovat si, jo, vlastně, že vás ten život podpoří. To je vlastně medicína toho černého jaguára, jo, vlastně, který musí věřit tomu, že když člověk zůstane věrný svému srdci, takže ho život v daný čas podpoří, a i když to není vidět. Mm-hmm. Jo, a to takže myslím, o důvěře v neznámu. Sama v sobě a v neznámu. Mm-hmm. Jo, v život. Jo. Mm-hmm. A tohle to je velký téma a může se to v různých oblastech prolínat u každého člověka jinde. Mm-hmm. Podle toho zrovna, jak má nastavený ty planety, nebo jak má nastavený to vědomí, mm-hmm. Co zrovna jako karmicky řeší. Jo, jako, co je pro ně důležitý. No a ty poslední dvě dekády už jsou mnohem jako světlejší. Jo, tam, a od kdy tak? To je vlastně od toho, jo, 11. listopadu do 23. listopadu, jo, až vlastně do konce toho měsíce. Takže od 11. listopadu jako začne obrat. Jo, tam podle mě do toho 11. bude ten přetlak, jo, to může začít už možná těsně před tím listopadem a vlastně jako ten jeden bude jako náročný. A když člověk jako nepodlehne nějaký bezmoci a uvědomí si svoji vlastní moc a zvolí si vnitřní svobodu, tak pak získá sílu naspátek. Jo, a vlastně v tom čase od 11. listopadu do 23. listopadu, tak tam začíná vlastně období jelena. A jelen je o vizi a je to silně jako duchovně zaměřené jako zvíře. Je to vlastně o moudrosti, o hledání pravdy, o napojení se na vyšší zdroj, jo, díky těm parohům, tak se člověk naladí na vyšší sféry a integruje do toho té reality. Je dobrý v ten čas navštěvovat různý moudrý lidi, pokud možno starší, jo, kterým je třeba přes 52 let, jo, který už mají v sobě hodně zkušeností z toho života, a nechat si poradit, jo, nahlídnout na svůj život a navštěvovat různý poradce. Jo? Klidně třeba, jak, co se týká rovin třeba těla, tak nějaký jako instruktor jógy, jo, nebo fyzioterapeuty. Prostě navštěvovat lidi, kteří tomu rozumí, a učit se od nich. Jo? Stejně si najít i způsob, jak pracovat s tím tělem. Jo? Zase je to trošku zase o té trošku vizi. Jo? Je to o tom vlastně si uvědomit a poradit se, jako jakým směrem vlastně nasměrovat tu pozornost vůči tělu, i vůči práci, vůči vztahům. Takže je to zase o obnovení smyslu, aktualizace té vize. Jo, takže před měsícem mohlo začít něco nového, teď je to o tom zase si uvědomit, jak to konkrétně dát do toho života a s jakými lidmi vlastně tu vizi žít a jak ji prohloubit. A lidi, kteří třeba jsou autoritou v nějaké oblasti, tak můžou zaznamenat i větší zájem o jejich práci. A je dobrý ten čas, když třeba je ten podzim a ten není třeba úplně tak příznivý jako jaro, léto, ale je dobrý chodit do přírody, jo, na různý silový místa. Ta jelen je hodně spojený s lesem a s přírodou. A v přítomnosti lesa si člověk může uvědomovat jakoby hlubší poznatky ohledně jeho životního příběhu. Takže komunikovat, ptát se v přítomnosti lesa
na svůj život, na svůj příběh a snažit se ho žít jako jak duchovně, jo, tak i tady na zemi. Jo. Je to vlastně, ten jelen je hodně spojený se zemí, jo, a zároveň je těma paruhama hodně spojený s duchem, takže je to taková rovnováha, jo, mezi tou zemí a tím duchem. A lidi narození v jeleně jsou velmi často jako přirozenou autoritou a jsou vyhledávány pro svou radu. Takže proto je ten čas vhodný investovat jakoby k návštěvě různým mudrcům a lidím, který mají v oblastech, kterým se věnují třeba dlouholetý zkušenosti. Že nám můžou poradit a tím se zase můžeme pohnout z místa. Rychleji. Že? Rychleji. Jo, takže i třeba člověk, který by chtěl pomoct od nějakého duchovního učitele, nebo, tak je to skvělý čas tomu právě jako vyslechnout radu. Vyslechnout, anebo udělat nějakou cestu. Jo, třeba mně se líbí, když třeba někdo přijde na rozbor z jiného města, jo, jako když to není přes Skype, ale prostě jako udělá si tu práci a třeba přijede z Brna do Prahy, jo, nebo vodníka nějak do Prahy. Jo, a vlastně musí se člověk udělat čas, jo, prostě teď jede v tom vlaku a vlastně neví, co tam čeká. Jo, a vlastně tohle všechno má takový svý kouzl. Člověk jakoby jde někam, musí vyvinout to úsilí a to všechno má prostě svoje kouzlo, jo, i ta cesta vlastně. Během té cesty člověk třeba potkává ještě jiný jako synchronicity a lidi, jo, a který jsou součástí třeba té cesty za tou radou, jo, kterou člověk samozřejmě nemusí přijímat, protože většinou je to o tom, že člověk jako navštěvuje zrcadla, jo, a když potká člověka, který rezonuje, tak to zazáří v tom srdci a je to takové potvrzení, že to je správně, ale někdy to třeba se mine, člověk si třeba přijde jenom potvrdit svůj názor, protože vidí, že už nemá smysl někam chodit. Jo, že prostě já už to vím, už není potřeba, už to mám tady. Jo, takže jednou za čas je dobrý někam zajít. Takže i lidi, kteří nepotřebují učitele, tak je dobrý třeba v čase toho jelena zajít. Vidět ten jiný názor, jiný pohled. A nechat si poradit, no, nebo poradit někomu jinému. No takže tam vlastně v tom čase já si myslím, že ještě když se vrátím trošku nazpátek, vlastně do té první dekády, kdy je období toho jaguára, tak je hodně jako silný den, čtvrtek, vlastně 4.11., myslím, že to je čtvrtek, jako, jo, to je vlastně novoluní ve štíru. A v čase toho jaguára, jo, je to čas, kdy právě jakoby můžou lidi cítit obrovský, jo, posun a tlak někam jinam. Jo, ale ten tlak na šestí není to úplně, jo, takže vlastně tam opravdu člověk může začít něco nového, co odráží jeho duši. Jo, takže člověk si třeba půjde svou cestou. Prostě ví, že prostě když miluju malování, tak budu malovat. Jo, když chci psát knihy, budu psát knihy. Jo, když mám rád práci s dětma, tak prostě si udělám svoji školku. Nebo něco takového. Prostě jako být věrný tomu sám sobě. Jo. To je to téma. A v tom novoluní 4. listopadu jako doporučuji vlastně si připomenout tu svoji nezávislou osobní cestu. Jo. A pokud se člověk střetne s nějakým omezením, s menším, tak upřednostnit sebe a ducha. Jo. Prostě na někoho jiného. Cokoliv. No a v tom čase jelena, který trvá od 11. listopadu do 23. listopadu, tak tam je důležitý čas 19. listopadu, kdy je úplně k bíku. Jo, takže to je vlastně taková Budhova konstelace, protože Budha byl vlastně bík slunu ve štíru. Takže on vlastně, ten jeho příběh krásně zrcadlí vlastně jakoby tu cestu obou znamení, jak toho býka, tak štíra. On se narodil do bohaté rodiny a měl všechno. A pak se ozval ten štír, když viděl smrt a vlastně začal pochybovat o tom, že to vlastně jako není na pořád. A šel do těch duchovních praktik a pak vlastně udělal tu střední cestu. Jo, tak to je krásný příklad příběhu, který odráží i astrologicky vlastně tu jako polaritu mezi býkem a štírem. Jo, vlastně. Takže toho 19. listopadu je zároveň zatmění, jo, měsíce, takže to může být velmi silný den. A já
vnímám spíš pozitivně, i když vlastně ve všech starých kulturách to bylo vždycky jako hrůza, že jo, to zatmění, jako že to... A já to vnímám spíš jako, že o to víc práce se může udělat, jo, takže to beru velmi pozitivně, že opravdu ta práce může jít do hloubky, takže když se člověk připraví na ten den a opravdu udělá něco jako duchovního pro sebe. A čím se může připravit třeba no, na ten to, že si třeba ten večer udělá jako nějakou hlubší meditaci, jo, jako třeba když je doma, tak si zapálí svíčku, nebo že bude v přírodě, založí oheň a může se pomodlit, nebo jo, za svoji duši. Vlastně ten úplně k výku je často o vnitřních a vnějších hodnotách, jo, aby člověk si vlastně vydělával peníze tím, jo, bík peníze, jo, a vnitřní hodnoty je ten štír, jo, aby nezradil člověk kvůli penězům svoji duši, jo, takže vlastně je tam je to čas, kdy člověk by měl sjednotit touhy své duše s tím fyzickým světem, jo, a aby se vlastně vnitřní a vnější hodnoty spojily v jedno. Jo, a vždycky je dobrý čas úplňku nebo novoluní si udělat svůj nějakou hlubší praxi. Jo, je dobrý meditovat každý den, ale vlastně v tyhle ty časy, kdy ta energie je silnější a sny můžou být živější, tak je dobrý udělat nějakou hlubší praxi. Nebo si vynahradit víc času. Času na sebe, jo, nebýt. Tak často v úplňcích se děje to, že dny úplňku jsou velmi hektický. Člověk jako nestíhá, to si člověk může ověřit. Vždycky, když jako je den úplňku, tak najednou je víc práce, člověk musí jako hodně věcí zvládnout a nestíhá. A proto je dobrý si naplánovat ten den, aby tohle tomu se jako vyhnul. A opravdu nejlépe třeba i s tím měsícem, jako, protože ten září, že úplňku je plnej, tak je, aby s ním člověk získal to napojení, aby byl třeba sám jako s tím měsícem. Jo, já třeba radši, jo, když jsou výjimky, jo, tak vlastně v dobré společnosti jako jdu i na nějakou akci třeba o úplňku, ale když nemusím, tak jsem raději sám, tak jdu jako sám do přírody a vlastně s tím měsícem vlastně jsem v kontaktu, souladu a třeba se mu svěřuju a říkám vlastně moje názory na hlas a nebo jí babič se vlastně jako se svěřuju se svým životem a vysílám modlitby měsíci, jako vlastně prosím, ať ten život prostě jako by v těch oblastech, kde cítím slabinu, tak ať je lepší a definuju vlastně, zamýšlím se nad tím životem a pomáhá mi samozřejmě se zaměřit na to téma, který je aktuální, což je vlastně polarita štír bík. Jo, což je vlastně i jako hodně o sexualitě, takže tam se člověk může jako zaměřit na téma, jak člověk projevuje svůj nebo žije svou sexualitu, protože bík je hodně spojen s tělem, štír je známý tím, že prostě tu sexualitu vnímá jako duchovní zážitek, takže je tam hodně jako propojení vlastně těla, těch jako duše těla skrze intimitu, jo, takže tam můžou být i tyhle témata řešení. No a vlastně od 24. listopadu vlastně do konce taky začíná období květiny. Jo, takže jelen je období jelena i květiny vlastně to jsou časy, kdy vlastně přes ten říjen jsou, to je velmi jako krásný čas pro duchovní vzestup. Jo, takže jako náročný to může být tak do toho 11. nebo 10. Jo, tam by doporučuju jako opravdu zabojovat by ten bojovník a vlastně nenechat se jakoby těma stavama jakoby nějakou netrpělivostí, agresivitou, hněvem nějak se jako nenechat se porazit, ale opravdu prostě si udržet, hodně dýchat, jo, a potom už to bude jako krásný čas, jo, že já vnímám ten listopad vlastně jako dost dobře. Jo, protože vlastně jelen i květina jsou nádherný znamení a v podstatě když se možná proto dělám směs obou, protože vždycky se někde najde. Takže směs astrologie a majského kalendáře. Jo, že vždycky vlastně, když je někde trošku náročnější období, tak já se můžu zaměřit na to, kde je to hezký a prostě ten záměr poslat tam. Jo, takže vlastně, že to není všechno tak špatný. Přesně, že já se jako vlastně na listopad dost těším. Zvlášť na ty poslední dvě dekády. Jo. Takže přežít teda tu první dekádu. Ta první vyžaduje velkou práci sám na sobě.
A velká příležitost zakončit nezdravý návyky. Jaguar je výborný lovec, jo, vlastně umí dobře plavat, leze na stromy, je takový jako šarmantní, jo, vlastně elegantní. A nikdo ho nevidí. A většinou, když ho někdo vidí, tak je to, to poslední, co vidí. Jo, a právě ta schopnost vidět ve tmě je právě jako odrazem toho vidět to, co je v tom podvědomí. Takže člověk může vidět, kde dělá chyby a to ulovit a vlastně změnit. Jo, takže to je vlastně jako výborný čas na vnitřní práci. Samozřejmě lidi, kteří to nevědějí, tak můžou být hodně jako vlastně prožívat bouře. Jo, protože ten tlak té kvadratury Uran, Saturn, Slunce nemusí být jednoduchý. Jo, prostě může to být opravdu velký téma, vlastně svoboda a omezení. Jo, tohle to prostě pojede. Jo, jakoby těch prvních 10 dnů. Jako, mám zůstat na tom místě nebo mám prostě jako odejít. Jo, prostě to mnoha, v různých oblastech může nastat. No a pak je klid. Jo. A máš pro diváky nějaké doporučení, co dělat v období jelena? Určitě. Jak jsem se zmiňoval už, tak jelen je zvíře, které je hodně spojený s duchem i se zemí a archetypálně spojeno s mudrci. Jo, takže je dobrý ten čas chodit za těmi odborníky. Jo, a teď, když to vezmu jako po jednotlivé oblasti, jo, tak právě jelen v oblasti těla, tam je dobrý navštěvovat doktory, nebo léčitele, nebo instruktory, ale i poradce ohledně financí, lidi, kteří něčemu rozumí, začínají odborníky, kteří mají ale dlouholetou zkušenost, kteří jsou už moudrý, kteří třeba mají víc než 10 let jako zkušenosti v daném oboru a důvěřujete jim. Jo, a v oblasti toho těla člověk může právě potkat novýho instruktora, jo, který mu sedne víc než třeba předchozí, nebo může mít štěstí na nějakého učitele jógy. Jo. Takže opravdu se zajímat. Jo. Zase je to o tom, že tady se jako nám nabízejí ty různé možnosti, ale je potřeba tu pozornost nasměrovat tím směrem, jinak si toho vlastně nikdo nevšimne, že to je možný. Jo. Takže pokud člověk hledá odborníka přes výživu, přes cvičení nebo přes finance, je dobrý v tom čase od 11. listopadu do 23. najít odborníka. Jo, pokud má někdo vzdělání a přemýšlí o tom, že by chtěl poskytovat rady, tak ať. Jo. A co se týká mysli, jako zaměstnání a práce, tak tam je to o té vizi. Ta jelen je hodně nejvíc spojený jako se slovem vize, jo, jako hledání vize. To ty různý vision questy. Takže obnovit smysl vlastně v práci. Jo? Takže jako najít v přírodě vlastně, jo, třeba doporučuji do lesa a porozjímat nad svou ideální prací a nad smyslem, hlubším smyslem ve své práci, aktualizovat vizi. Pokud člověk dělá práci, která ho baví, tak jak ji dělat líp? Jo? A vlastně najít ten směr, jo? Aby dával ten život smysl. Jo, a zase opět se jako v té práci radit s lidma. Jo, se jako poskytovat rady a žádat rady. Co se týká vztahů, tak je dobrý najít právě někoho, komu se člověk svěří se svými problémy a v partnerství oživit ten vztah nějakou společnou činností, jo, kromě třeba milování, tak ještě nějakým koníčkem, kde jsou oba dva začátečníci. Jo, aby se mohli zkoumat, jo, aby to nebylo tak, že jeden leze, je pokročilejší a může ho peskovat. Jo, takže vlastně opravdu, aby tam byla ta mysl začátečníka a aby to bylo něco, co třeba oba dva o tom přemýšleli anebo se dohodli na tom, že by to mohlo být zajímavý. Jo, a vlastně, aby se zkoumali v té roli toho, že nikdo není nad tím druhým, protože zákon vztahu je ta rovnováha. A co se týká ducha, tak vyplatí se, pokud na to někdo bude mít čas, dělat si vision quest. Jo, na 2 dny někam do přírody, být tam sám a přemýšlet hluboce o svém životě a snažit se najít hlubší smysl svého životního příběhu a nebo si ho zase aktualizovat a znovu definovat, co daný moment je nejlepší vlastně pro duši dělat. Jo, takže Vision Quest se vyplatí, jo, v čase jelena. Takže tak. A na konci
vlastně tohoto měsíce už od toho 24. činné znamení květiny a to přeje různým oslavám, umění, rozvíjení vděčnosti a spojení s předky, který nám můžou obohatit život svými dary, který žili. Dobře. Tak děkujeme za předpověď na měsíc listopad a teda přežít tu první část, podívat se do sebe, zůstat věrný sami sobě a pak už to bude dobrý. Určitě. Tak jo, tak děkujeme. Taky děkuju.